Zdravím vás všechny z Dělíčku. Dneska jsem si na první pohled nevybrala příliš atraktivní zápas, ale jde v něm opravdu pohodně. Já bych to nazvala zápasem o 6 bodů v rámci spodní části tabulky. Naštěstí pro Bohemáky tady dneska nebude video. Ano, jsem moc rád. Tady si myslím, že by nás zařízli jako No, možná jo, dneska. O tom, jak to dopadlo posledně. Který hráč tě momentálně na Bohemce nejvíce baví a proč? Jako mě baví asi nejvíc Tom Navaníšek, protože jsem zase stoupil mu zase forma, tak doufám, že to zase bude střílet. Mentálně asi Tom Navaníšek a že je sebevědomý a věří si na hřišti. Yeah, we hooking back up, and when they bang us in the club, baby, you got to get up. Cause homies still homies, yeah, they keep it up. Každý mi chodí oči, nevím, až se nestane, čekáme na poslednou šanci, kdy vyhráme potom. Jsem si stadil samozřejmě na nás, tak čekáme, no. Budeš na straně, když se nevyhraje? Na straně nebudu, protože vyhráme. Hlavně, jestli nám dáš puškáč go, tak to by nás štvete. Robine, vy jste sem dneska přijel z Opavy, je to ano. Tak? Jako konkrétně z Berlína, ale jsme z Opavy. Z Berlína? Jo, my jsme právě byli na zápase Hertie proti Dortmundu včera. Wow, tak tohle to je asi slabý odvar, ne? Proti tomu, co se dělo včera. No, jako 75 tisíc fanoušků, atmosféra bouřlivá, ale jako tady to je tak super. Každopádně, který hráč z Opavy tě nejvíc baví? Asi Jaroslav Svozil. Jak se vám líbí tady v Dělíčku? Tady se mi strašně líbilo, radši bych byla tam s nima. A jakože tam nejste? Oni nás tam nepustili. Takže to tady rozjíždíte, velkou show? Rozjíždíme to tady, no. Samozřejmě nasíváme Bohemians. A vůbec mě to nevadí. Ještě je víc na seru. Jsem rád za to, že si vezeme vlastně bod se soupeřem, který je vlastně na stejné úrovni vlastně, nebo o kousek níž než my. A myslím si, že 0-0 zhruba odpovídá tomu, co se na hřišti odehrávalo. To se asi líbí, že nikomu ne. Tak já jsem něco takového podobného čekal, že už jsem, jak jsem odcházel, tak se vyvěšovali na dveře stadionu nějaké výhružné dopisy a tak dále a tak dále. Já mám nějaké svědomí čisté, dá se říct, byly prostě okolnosti, které mě k tomu vedly a za ty reakce prostě nemůžu. Já jsem prostě Opavě vděčný za
to, co pro mě udělala, já jsem se vždycky snažil prostě odezvat na hřiště maximum a jak říká, byly okolnosti, proč jsem odešel. Tak já bych jim hlavně vzkázal, že neskládáme zbraně a snažíme se tu ligu opravdu zachránit. My jsme moc rádi, že jezdí v takovémhle počtu na venkovní utkání a samozřejmě jim to budeme chtít. To dnešní nezaváhání, ale ten bod doma potvrdit s Duklou a chci jim ještě jednou moc poděkovat, nejenom za sebe, ale za celý tým. Bohemka opět nedokázala na domácí půdě vyhrát a k těžší smůle jsme dneska neviděli žádný gól, takže doufám, že příště to bude lepší a že tady v Dělíčku uvidíme konečně výhru. Tak se mějte hezky a po repre pauze jsem zpět. Ale počkat, vlastně, já jedu na Wembley, takže se těšte. Čau. Ani nevím, jestli jsem hlasoval. Co to dělal si s nějakým přestihem, ne? Takže dejte mi nějaký jméno, ale teďka jsem trošku kde. Já jsem se hlasoval. Co? Pane. Kde? To vypadalo spolu. To vypadalo spolu. To už je půl roku, ne? Asi půl roku. Tak prý jsem měl kadeřávka, takže když jsem měl kadeřávka, tak kadeřávě.